Minuta je krátká doba, takže bych měl asi začít. 1991 je rok mého narození. Bylo to 7. března, někdy kolem 5. raní. Vyplý v dubna světlo světa, brečím na místo. Ahoj, mami. Jméno mám podle Masaryka, příjmení přejaté z němčiny. Když se to toho moc netýká, jsme přesně u poloviny. Blíny, sliny, mámy, zmiminy, školka, škola, pak do družiny. Čísla, slova, maminy, svačiny, puberta, hraní. Na hrdiny jediný ze 4 sourozenců, barvu duhovek do modra. 180 cm, to je výška mého těla. 2 bratry a 1 sestru, má krevní skupina je 0. Velikost boty 9,5, znamení zvěrokruhu ryba. Nesnáším raní vstávání, miluji ženu, která o tom neví. Asi jako každý mladý, tež trpím prokrastinací. Dokonce zbývá 5 vteřin a já nestihl úplně všechno. To se sice nerýmovalo, čas vypršel, tak naschledanou.